Tak dobrý den, vážení přátelé a televizní diváci, tak po nějaké delší době už konečně tady zase natáčím nějaké to video. Dneska to nebude tak zábavný, bude to spíš, si myslím, takový užitečný, poučný video, který nám ukáže, jak nahradit u kotoučových magnetofonu potenciometr, tahový potenciometr, který je nějakým způsobem ulomený, nefunkční, chybějící. Já jsem tedy rád, že mohu tady opět vám představit nějakou svoji natáčku. Už jsem to delší dobu nedělal, takže možná mám i trošku trému, to nevadí, do toho se dostaneme. Musím tady se omluvit za ten nepořádek, co je tady kolem mě za mnou. Toho si vůbec nevšímejte, vůbec na to nekoukejte, důležitý je tohle, ta oprava. Ten nepořádek tam vznikl, protože tady teďka dělám velký úklid, to ne, že bych v tom trvale žil, to si vůbec nemyslete. A další věc, ještě musím říct, že mám na sobě takový pěkný tričko, který jsem si koupil v nejmenovaném obchodním řetězci, takže to, abyste si jako nemysleli, že tady se chci nějak fešákovat, to je jenom taková vsuvka kulturní. Takže to je velice špatné, teda dobře, že tady zase něco vám tady ukážu. A to bylo na ten teda úvod a teďka bychom začali už k tomu meritu věci. Takže co vlastně my k tomu potřebujeme? Nebo ještě než řeknu, co na to potřebujeme, tak ještě řekneme, jak se nám to vlastně může stát. Jak se nám může stát, že se dostaneme k takovému magnetofonu, který je v nějakém takovém nehorázném stavu, že tady jsou ulomený ty tahový potenciometry, tady je hmatník nějaký neoriginální, pod tím je zase ulomený, jo. A tady vlastně neoriginální zase přepínač, ale tak to víš, že to z toho dostanu, neoriginální z nějaký B90. Tady ten unašič, to tady celý běhá, tady chybí krytka na hlavě, tady ta je odnímatelná, pod rouškou násilí a chybí tady plexisko a celý to tak neutěšeným stavu. To se může stát velice snadno, takže například asi 2 roky vám nějaký člověk, když chodíte pravidelně na burzy, vám říká vždycky nesete nějaký jiný přístroje nebo pásky a vždycky vám zastaví a říká halo, pane, mám doma magnetofon B115 nebo 116, nejsem si jistý, který to je. Je když tak na prodej, byl levně. No, vy se zeptáte, za kolik by byl, on pan říká, že ještě neví, ale že je to v pěkném stavu, že to kompletně, ať se stavíte, ať si dojedete do Desný a vy zase vlastně si řeknete, že to nepojedete tak daleko a jdete dál. A potom po druhý se zase jdete kolem a on zase, pane, co to máte, mám doma B116, je pěkná, vy se zeptáte, kolik stojí, on řekne, že neví, ale že to bude levně, vy se zeptáte, jestli to je kompletní, jestli to je funkční, on řekne, že to je kompletní, že to je funkční, ale nějak zase prostě zkrátka se nedomluvíte úplně, tak nějak se vám tam úplně nechce, protože ještě ani neřekne pán, kolik to stojí. No a jdete po třetí, po roce a zase pán, halo pane, mám doma kotoučák, mám tam 100, mám 101, mám tam spoustu pásků, metalové hudby, to vám ale neprodám, to jsem se chtěl jenom pochlubit, že to mám. A mám kotoučový magnetofon B116 a vy se zase zeptáte, tak za kolik by byl? A pan řekne za 500. No tak to už samozřejmě směřujeme k nějakému výsledku a zase se zeptáte, v jakém je to stavu? A pán řekne, je to v pěkném stavu, je to dobrý. A vy řeknete, no tak to je dobrý, no tak to se asi domluvíme. A pán řekne, no ono to teda není úplně jako nový to není, ale jo, budete spokojen. No takže nakonec tam pojedete do Desný, přivezete si něco takového. Na rozdíl od toho tady není ta krytka. Tadyhle ten přepínač tam taky asi nebyl. A tady byly zase ty neoriginální další knoflíky. Všechny byly zlámaný a tady byl tam neoriginální knoflík. Vevnitř tedy musím přiznat, že nějaký ten setrvačník a nějaký ty spojky a takové kolečka, že to tam toho bylo víc, než toho je teďka. Já jsem to schválně také celý zadělal, abych ukázal teda, jak se dostaneme k tomu postupu technologickému, až se konečně dostane k tomu, abyste vyměnili tohle. Samozřejmě na tomhle magnetofonu asi to nemá moc smysl,
když ho tam uvidíme, tak zjistíme, že nebo po nějakým, zkrátka, je to magnetofon, který je tak spíš určený jako dárce orgánů, takže hodně orgánů už je tam vyměněných a chybějících, takže by nemělo smysl tohle dávat dohromady, ale na tu ukázku názornou já teda vyndám, to uvidíte, co tam vydám všechno, ukážu, jak se to všechno provede. To je takový druhý úvod a ten třetí úvod samozřejmě musíme si rozmyslet, co na to budeme potřebovat, takže buď to. Samozřejmě nevíme, jaký tam budou hodnoty těch potenciometrů. Můžeme to rozdělat všechno, nechat to rozdělaný, vypájet to a potom, až ho budeme mít vypájený, tak takhle to vypadá, no tak zjistíme tady hodnotu, jo? A potom jdeme někam to schánět do krámu nebo někam si to nechat poslat, nebo třeba ani to nebude možný. Jo, takže to bude doma rozhrabaný, kdo ví, jak dlouho bude se na to prášit a vám se do toho vůbec nebude chtít potom už líst, protože už vás to znechutí. Takže lepší verze je mít nějaký ten návod použití, tady teda nějaký to schéma to zrovna nenajdeme, ale máme tady schéma to jiné a tam vyčtem z toho patřičného modulu zjistíme, že to je vlastně modulární systém, tady tyhle ty korekce a hlasitosti a že tam jsou potenciometry a některý jsou dvojitý a jsou tady 100 kilo a jsou tady 47 kilo ohmů, jo, takže už podle toho na základě toho zjistíme, co k čemu patří, co máme schánět, nemusíme to rozhrabávat a až to budeme mít doma v ruce fyzicky, tak to budeme držet, tak už konečně to budeme rozdělat a začít se věnovat práci. My teda budeme předpokládat tím, že to schéma to třeba nemáme nebo že nás to nebaví v tom hledat, a takže to rozhrabeme a necháme to být dlouhou dobu a třeba půl roku to tady na tom stole může být. A potom už konečně nám přijdou díly a samozřejmě zjistíme, že všechny, ne, to zase kecám, no ne, jinak to bylo, no ono to bylo, takže vlastně já už jsem to dělal na jiným magnetofonu, takže už jsem věděl, co mám schánět a věděl jsem, který se dají sehnat, nový, za 5 korun, a který se sehnat nedají, jsou tady takový, který se sehnat dají a pak tam jsou ty, který se sehnat nedají, ty se musí nahradit. Samozřejmě o to bude zajímavější, protože když budu mít nový prostě díl a jenom to nějak tady natočím nějaký video, jak to rozdělám, jak to z toho dostanu, vypájím, napájím tam nový a složím to. To by samozřejmě asi bylo taky zajímavý, ale ještě zajímavější to bude právě v tom, že některé ty potenciometry, některé ty díly se sehnat už nedají, nebo aspoň já to neumím, takže to nahradím. Takže to udělám jiným způsobem a to právě tady chci v tom videu ukázat. No, takže co k tomu budeme potřebovat, že nějaký to schéma, to už teďka potřebovat nebudeme, zatím jo. Budeme potřebovat nějaký šroubovák, nějaký kopyto, to je jedno. Budeme potřebovat psací potřeby, to si taky můžeme vybrat, jaký to budou. Kousek papíru, to jsem tady měl, to tady nemám. Papír nějaký, to je jedno, třeba papír takový. Nějaký papír, jo? A nebo to taky nemusí být vůbec papír, může to být nějaký mobilní telefon nebo něco, čím bychom si vyfotografovali něco, nějaký stav předtím, abychom potom už věděli, jak to dá zpátky dohromady. No, nějakou kudličku, nějaký nůž, jo, budeme potřebovat. Budeme potřebovat nějakou jehlu, tak jsem si tady koupil jako jehelníček, nejlépe takovou velkou jehlu, by se nám taky mohla šiknout. Ale není to nutnost. Nějaký cín. Budeme potřebovat pistol, lovu páječku třeba, nebo nějakou jinou páječku. Já tady mám takovou, a odsávačku cínu, jo, ta by se hodila. Já tady mám takovouhle vlastně mikropájku s odsávačkou dohromady. Takže to je velice šikovný. Ono se to tady také natáhne, pak se to zahřeje. Já to zahřeju ten spoj a máčku tlačítko a ten cín se nasaje dovnitř. Tady je podmínka, aby to bylo vhodné, tady to je takovej dutej hrot a tam je velká díra. Kdybych dělal nějaký jiný spoje, nějakých chtítěných, nebo nějaké detekty gamma třeba, co se odlepí, když se na to špatně podíváš, tak by to nebylo úplně asi nejlepší to takhle prohřívat tím, jo, s tímhletím velkou dírou. To je jedno, tady to je vyzkoušený, že to funguje. Takže tohle s tím jsem velice spokojený a to se mě osvědčilo tady na tohleto.
Takže já si tady vezmu ty díly. A to ještě teda nebudem potřebovat, nebudem potřebovat holící strojek, ani nůžky a dietu, protože to budu potřebovat já. Tak to tady takhle dám vedle. A ukážu vám, ještě vám teda ukážu, no to a to všechno uvidíte, jak to vlastně bude probíhat. Takže to je první část, jak si takového toho úvodu, a teď už začne ta hlavní část, to hlavní, to, na co jste nejvíc zvědaví. Takže vám přeju příjemnou zábavu a doufám, že si z toho vezmete nějaké ponaučení, no a že mě to bude aspoň trošku od ruky. Tak tady teda začneme něco už tvořit. Tady stojí před námi kotoučový magnetofon a my potřebujeme rozdělat, abychom se dostali k těm potenciometrickým prvkům. Provede se to tak, že se to uchopí tady za to mandlo, takhle se to otočí. A nebo se vleze dovnitř, dozadu, a to je jedno. Vezmu si kopyto. Tady vidím, že už šok žádný nemám. Tady mám jeden jen tak na kousku, abych se s tím tady nezdržoval. Možná se tam stejně pořádně nedá dostat. Tak a kopytem odšroubuju šroub, ono to je vlastně takový vrut. Tady nahoře, druhý mám tady ještě dole. A jinak samozřejmě, jak si můžete ráčit všimnout, jsou tady čtyři šrouby, 1, 2, 3, 4. A potom nám tady bude ještě přikážet tady ta šňůra, tady je takový pojistkový pouzdro, takže to se tady takhle povolí. Tady to se z toho vyhodí, šroub vypadne na zem a už ho nikdy nenajdete. A ježišmarja, ale to nejde. Tak a teďka se tohle, to výtko zadní, takhle z toho vyndá celý. Někam zahodit. No a vidíme tady samozřejmě, že tady nám chybí setrvačník. Jo, ten jsem vydal já, ten tam byl. Takže tady moc dílů není, tady je nějaký zdroj, tady je transformátor, motor. Jo. A tady potom dole je vlastně základní deska a tady jsou ty moduly. A k tomu se teďka nedostanete, to je tady takhle schválně, se k tomu nedá dostat. Takže co my tady budeme muset udělat? My budeme muset teďka ještě odendat ten, vlastně kdybychom chtěli odendat to vrchní, ten vrchní deko, tak to ještě ukážu, to jsou zase tyhle šrouby. Tady je šroub. A pak je šroub tadyhle nahoře ještě. Tak když tohle to takhle odendám a to otočím zpátky, tak tady nám nic nevadí, kromě tohohle profliku, a to se takhle vyndá ven, jo. A teď tady máme ten vnější prostor, ty mechaniky. Jak je vidět, tak teda se oni nějaký díly tady chybí, nějaký jsou vyndávací, ale to nás teďka vůbec nezajímá. My to máme tadyhle dole, tady k tomu se potřebujeme pořád dostat, jo? Takže to zase otočím. Pátky, nevím, kolikrát ještě ta šňůra tady bude překážet. A to udělám tak, že já ji prostě tady takhle normálně tady schovám. A v životě už ji nechci vidět. Nikdy nechci už vidět, co vyndanou. Tak, a tadyhle. Tady jsou dvě takový, já bych se to dal říct, takový vehementy, takový kcapky, ty se tady takhle vyháknou pro lepší, vozdější manipulaci. Teď to není úplně nutný, ale pak to budeme potřebovat, takže to vyháknu, nám to takhle vedle. A důležitý je to, že tadyhle potom je šroub. A tenhle ten šroub já vytočím ven kopytem. Kopytem sem. To se dělá strašně dobře tou jednou rukou. Tak a teď by to mělo také vyndat, jo? Takže takhle to zase otočím asi po 56. A
tímto vyklopením. Teď nám pomohlo to, že jsem tam vyndal ty plastové capky, jinak by se to zaseklo někde tady v tom. Takže to můžu celý takhle vyndat. Tím pádem to zase tady nevidím, takže já to vyndám. Takže tady už je ta deska s těma modulama. A ten modul, který já potřebuji udělat, jo, vidíš, to jsou tady ty čtyři. A je to na jedné desce, na tyhle cty. Takže jak to z toho vyndat? No, takže to udělám tak, že vyndám tenhle modul jeden. Dám si ho někam sem. Sem si ho dám. Vyndám druhý modul. Vyndám třetí modul. Takhle vidím, jak to tam mám. Tak to třeba vyfotím a no, to je takový, to je, to jsou stejný, to se jako nedá moc splíct. Ale důležitý teďka je tyhle ty dráty, abychom odpájeli 1, 2, 3, 4, 5, 6. Těle 6 drátů barevných, ofotit si nebo namalovat na ten papír, abych potom viděl, jak to mám dát zpátky. No. Takže ty vypájím a potom vyšroubuju tyhle 4 šrouby. Mám to venku. Jak bych to udělal, aby to bylo vidět? Nastrám na stativ. První, co udělám, tedy vyfotím si tady na nejmenovaný značce telefonu, si tady vyfotím ty kábliky. Vidíte to tam. Případně, kdybych se fotografie nepovedla, tak to vyčtu z toho záznamu modrý, žlutý, tadyhle dole zelený, červený, tady, a teď se nám to už ulomilo, žlutý a tady je modrý. Vezmu pistovou páječku nějakou. Ono to tam jen tak narafičený, jo. Já jsem to tam jenom tak narafičil, abych se pak nemusel zdržovat. Abych to měl rychle rozdělaný, ale abyste viděli, jak to tam je. Takže kopitem si tady vymontuju ty šrouby. Někam je dám, abych je mohl ztratit na dno. No, ten tam bude držet. Třetí už je pryč. Tady ještě jeden. Tak. A ještě zelený. No a ta deska teďka už jde takhle celá vyndat. Je venku. Tohle můžu zaklapnout. A tady mám před sebou tu desku. Jak vidíte, samozřejmě ty jezdce tady jsou nějaký už takový pojebaný, tady je to úplně celý zlomený a ani jeden není použitelný. Tak na destičce teda vidíme ty spoje těch potenciometrů, které jsou tu ještě dvouma šroubkama přisichrovaný, takže ty si taky dají ven. Jeden druhý. A pokud chceme opravdu kompletně vyměnit všechno, tak kompletně vyměníme všechny potenciometry. Poděláme si jednu funkční destičku. Tak a vidím, který ty kontakty budu potřebovat vypájet. Je to tady těchto pět je to. Takže tady už jsem si nastartoval páječku. Už si to tady natáhnu. A můžu. Můžu to odpájet. Mám tady takovou destičku na to. Ještě to není dostatečně rozehřátý, ale tyhle ty spoje, jak jsem říkal, vydržej hodně. Může se to na několikrát i delší dobu zahřívat, což je výhodný. Normálně by se to
člověk nemohl také dovolit. No, takže tady už to teče. To bylo málo ještě. No, tady to nejde úplně podle představ teda, přijde to hodněkrát. No, takže teď já se vezmu pistolovku a už to jen také mírně zahřeju ty nožičky, aby se odlepily. Jo, je to venku. No, teďka si vezmu tu jehlu tady. No, takhle vymyslel si, že si takhle vezmu na tu jehlu. A ty dírky ze strany spojů. Ještě tak, také trošku vylágruju, aby se to tam pěkně potom zapadlo. Tak a vidíte, nebo nevím, jestli vidíte, spoje jsou dobrý, neporušený. A jeden potenciometr vám venku. Jo, je to tady ten jednoduchý. A teď si teda můžu vyndat ještě ten složitý, ten dvojitý. Ten už mám tady, ten jsem si zapájel jenom z části. Tak a je venku taky, jo. No, takže. Takhle bych potom pokračoval s těma dalšíma dvouma. To tady točit nebudu. A podívám se, jaký hodnoty tady jsou na těch potenciometrech. Tak tady ten 47 kg s lineárním průběhem, je to dvojitý. Já když jsem si nakupoval, tak jsem takovej nenašel. Byly tady právě tyhle ty samý jednoduchý a ty jsou 22 kg a jsou tady 100 kg. Tohle je tohle ten jednoduchý, ten má 100 kg a 100 kg novej se sehnadal, ten je tady. Takže ten jednoduše jednoduše by to mělo jít nasadit krásně, že tam dál čroubečky. Můžu si ještě podsínovat ty vývody, ale já si myslím, že byly dobrý. Vezmu cín. Ten mám hotový. A můžu si ho tam naletovat.
Tím pádem je hotový. Tak můžeme si tady ověřit výsledky své práce na měřáku, taky z nejmenovaného obchodního řetězce, že? Máme tu vyměněný ten tahový potenciometr, jak známo. A akorát nevím, ruku. Takže to zabodnu sem. A tahem by se, no tak to asi nic neuvidíte. Se měla hodnota zvyšovat. Až na těch 100 kg někam, ještě víc. Na druhou stranu by se měla snižovat k nule. No a na druhou stranu zase sem. Tady by měla být vysoká. A tady se má snižovat až k nule. Což funguje. Takže jeden máme vyměněný a funkční. No a poslední. Zatím jsem tady vyměnil další potenciometr, takže už jsou tady tři chodivý. Je tady poslední, co jsem vypájel, 47 kg selenální, který zase nemám náhradní, takže vykuchám opět tady třeba 22 kg. A třeba to bude rychlejší. Tak schválně mě to můžete stopnout. Začnu tady. Vím, jak je důležité. Jak je důležité mít tyto capky. Kde je? Aha. Tady to. Ona se zlomila. No. Tak to je zase jiná situace. Takže. Nevadí. Ono to dopadne. No. To už je taky studený. Tak.
Hopsla. Nevadí, dám další. Tak nějak. Vršek. To je tenhle. No, a je to. Aha. Rychlá úprava. No a již složenému potenciometru samozřejmě tady ty plastové capky, které ty dva díly vlastně drží pohromadě. Takže to udělám takovým nějakým způsobem, aby se to ten materiál spojil trošku, drželo to pohromadě.
No a tak to je vlastně všechno. To je vlastně všechno z toho dnešního pořadu, kde jsem chtěl demonstrovat, jak nahradíme ty tahový potenciometry, jak si poradíme. Uděláme ze starých nový a znova starý. Zbyde jich nám tady spoustu náhradních dílů. A destička je vlastně připravená k eventuální výměně do nějakého stroje, pokud se s tím nechceme pár. A samozřejmě potom ještě přijdou na řadu proměření kondenzátorů, případně jejich výměna nějakým šikovným třeba přístrojem. Nebo pokud by se tam vyskytla nějaká závada třeba jiného charakteru, což teda dost těžko. To je vlastně nejčastější závada na ty B116, co do elektronický spíš trošku mechanický části. Jinak mechanika, všechno je to takový snadno dostupný, lehce opravitelný, všechno je to dobře udělaný, pokud se nám nestane jedna věc. Velice nepříjemná věc, a to jsem ještě chtěl ukázat. To je tento přepínač stop, respektive stop. A tady je přepínač, pokud nahráváme, je tady vlastně tady je přepínač, který nám přepíná buď to zdrojový signál, nebo to, co už je nahraný na ty, to už je nahraný na tom, co nahráváme zrovna, je to za hlavou, nevím, jak bych to takhle vyjádřil. Takže tento přepínač bývá zdrojem takového chrastění, hlavně tento vlastně je to nepříjemný, pokud přehráváme jednostopě i stereofonně nahrané nahrávky, takže to dělá problémy. Já teda ukážu, jak to vypadá a jaká je ta oprava, případně výměna, to zase natočím někdy jindy. Takže jenom abyste věděli, jak se do toho dostat, tady je takový víčko, který tam většinou není, je to celkem záslon, když to tam je, ono to tak vypadávalo, takže to se musí vyndat, vzít si kopyto a tento šroub podržet rukou, knoflík, povolit šroubek a je to taková kleština klasická a jde to samozřejmě velice špatně, tímto kopytem to nejde vůbec. Takže třeba tady to vyndám. No a potom se k tomu dostaneme, ale my potřebujeme se dostat na ten přepínač. A ten přepínač je v tomto prostoru, tady je zase ještě další modul. A je to tady, tento. Má 1, 3, 4, 6, 12, asi 24 nožiček má. To se musí všechno vypájet. Je to pájený obou straně a vypájet to. Všechno lítá. Tady to z druhé strany. Tento mnohonožičkový. Takže to je opravdu potom pakárna, jak má být. Tohle je úplně brnkačka. To, co jsem tady teďka předváděl, to zvládne každý, to se každý naučí. Je to jednoduchý, jen si to zkuste. Teďka víte, jak na to. Ale druhá velice častá závada je právě ten přepínač, to chrastění nepříjemný. Je to jenom otázka času, je to tam vždycky. To není úplně, no nejde to nějak otevřít, vystříkat nebo něco takového. Ne, musí se to opravdu vyměnit, ty přepínače jsou, dají se sehnat. Velice snadno. Jsem koupil někde za 5 korun na burze taky. To takhle to vypadá. A musí se to vyměnit. No, takže já vám teda děkuji za tu pozornost. Tak děkuji za pozornost. Někdy zase příště, zase tady něco ukážu, natočím. A v práci můžu být dnes spokojen. Mám náhradní desku. A
vůbec nevím, co bych si ještě dál mohl přát, už asi nic, takže pěkné odpoledne, nebo večer, nebo ráno, nebo jestli obědnáváte, tak dobrou chuť, jestli právě obědváte, jestli ne, tak vám přeji dobrou noc, nebo dobrý zbytek třeba prázdně, nebo... Vlastně já jsem ještě neřekl jednu věc, jak to potom dát všechno zpátky dohromady, takže to uděláte úplně stejným způsobem, akorát úplně naopak. Jo, to je jasný snad, no.